Válka, cesta a láska. Táhne se zvolna rozlehlou krajinou mezi nízkými pahorky klikatá cesta, jejíž prach se v podzimních deštích proměnil ve špínu a bláto. Rozvíjí se jako tajemné klubko nití, jež tam uprostřed pastvin lemovaných lesy upustila předle na osudu. Vynese ta cesta krajem a v její špíně je vtisknuto bezpočet stop, které tam pověky věky zanechávali lidé, co po ní putovali ke svému danému i vysněnému cíli. Oj, mnoho příběhů, jež jsou vepsané do těchto šlépějí, by mohla cesta vyprávět. Ale není na tomto světě moci, která by jí propůjčila dar řeči. Proto těmito slovy a pomocí zpětného toku času odkryjí jeden z těch čarovných lidských osudů, jenž ulpěl v jejím břehu, kde se stará lípa klenula nad kamenným křížem, u něhož se před věky změnil život jednoho muže. Kráčel tou cestou před dávnými lety pocestný, jehož oděv byl chatrný, na mnoha místech proděravilý a možná jež mu vysela přes rameno, se skvěla nejednou záplatou. Kráčí tedy muž, a u pasu se mu do taktu kroků pohupuje zavěšený meč, jeho ščepel se jemně odráží od levé nohy, kterou zahaluje děravý plášť. Sviští a hvízdá kolem sichravý vítr, který profukuje dírami pláště a svým chladem oslabuje tělo pocesného. Hoj, co je to za tuláka? Kdo je ten pocesný, co ráznými kroky udává směr svého bídného života? Vězte, že je to osamělý voják, žoldnéř a vysloužilec, jenž se po letech ocitl v této zemi, kterou jako mladík před dlouhou dobou opustil. Tato země mu kdysi darovala život. Tu někde v jejich končinách poprvé spatřil svit slunce a pocítil hřejivé teplo náruče své matky. Málo mu ale na dětství v mysli zůstalo vzpomínek neboť mnoho se toho v jeho životě událo od té doby, co opustil svou rodnou chalupu. Zapomněl voják na prožitky z těch dětských let a jen smutný tlukot unaveného srdce mu určuje teď směr, kterým se vydal ke svému ztracenému domovu. Kráčí tak už bezpočet dní a jen tmavá noc mu dopřává čas k odpočinku, jejíž většinou tráví v neklidném snění schoulený na zemi, úzkomírajícího ohně, neboť nemá už peněz na řádný nocleh, po němž touží jeho mysl, stejně tak, jako i znavené tělo. Jde tedy cestou se sklopenou hlavou, čímž chrání svou osmahlou tvář před bičováním chladnými kapkami deště a vzpomíná, kam ho až zavál ten neblahý osud. Kde všude ve světě se na válečných taženích ocitl a o co všechno díky své marnotratnosti přišel. Oj, jak rád by se teď posadil v teplé místnosti k sálejícímu krbu a tam se schutí zakousl do voňové pečeně, k níž by z objemného džbánu popíjel třpitivé víno, jež dokáže rozehřát každé srdce a které v sobě ukrývá tu slastnou moc klidu zapomnění. Co by teď dal za to? Ležet s nějakou vnadnou dívkou, třeba i ve stodole, na hromadě voňavého sena. Hoj, zaplatil by stříbrem, ba i zlatem, za jeden takový okamžik. Ale on má teď už jen vyprázdněný měšec, v němž si nese poslední groš, jej snad uchovává pro svou poslední chvíli, kdy se setká tváří v tvář s převozníkem smrti. Jen vzpomínky, které v něm vyvolávají lítost, mu teď v tomto smutném nečase dělají společnost. A on si roztrpčeně vybavuje všechny ty rozmařilé chvíle, kterých si před lety vůbec nevážil. Tehdy, za mlada, byl obklopen svými kumpány, s nimiž bok po boku bojoval v nesčetných bitvách, po jejich vítězném konci většinou nebylo o velkou kořistnouze. V těch dobách jedli a pili, co hrdlo ráčí a s bujarým smíchem potěškávali své měšce, které přitahovali oči všech žen toužících po cinkotu peněz i pevném obětí silného chlapa. Dával tehdy s kamarády od fochu některým markitánkám zažhavý polibek i zlatý prsten, neboť žil způsobem vojáka, jenž nehledí na to, co bylo, a už vůbec ne na to, co bude. Proto si nikdy nedělal nic z toho, kolik dívek obtěžkal a jakým tím kolikrát stížil život. Och, zžírá ho teď při těch vzpomínkách i neodbitná vina, když vzpomíná, jak se jedna z těch děveček, jež k němu vzplanula láskou, pevně zavěsila na ocas jeho koně, aby ji vzal sebou, ale on jen se smíchem zatlačil ostruhy do koňských slabin a po chvíli viděl, jak se ta nebožačka válí v prachu cesty. Ano, Pociťuje teď po letech vinu, která ho dohnala stejně tak, jako stárnutí před nímž není úniku to ta nelítostná smrt, jež mu při dělala společnost, v něm i v ostatních žoldácích zatvrdila srdce a proměnila je počase v chladný kámen. Tak žil se svými druhy ze dne na den a soucit s lidmi ctnost i střídný život mu byly cizí. Vůle boží je ale nevyspytatelná a proto i Bůh schlédl z nekonečných výšin nebes a jednoho dne ukázal na něj svým prstem. Od té doby se vše změnilo. Neboť kolem dokola začali jeho nejlepší přátelé umírat a z jeho života odcházet. Někteří padli na místě, jiní se stali mrzáky. A co jim pak byl platný, ten nepsaný díl kořisti, když leželi na bitevním poli bradou vzhůru? Ano. K čemu jim byla ta prokletá kořist, která po jejich smrti připadla většinou někomu z rodiny nebo ji podědil nejlepší přítel? Bodejt, že nic, neboť tam, kam odcházíš na věčnost, si sebou nevezmeš a nic by se zanehet vešlo. I brala si tedy smrt jeho přátele jednoho po druhém a jen na něj zapomínala, jako by ho chtěla z nějaké nadpozemské vůle potrestat za všechny ty hříchy. Smutkem a osaměním. A proto snad stále, jako jediný, zůstával nezraněný, bojoval dál a dědil po kamarádech, co neměli rodinu, jejich věci i majetek. Stával se tedy stále bohatším a váženějším bojovníkem, ale to všemu nemohlo nahradit jeho mrtvé přátelé. Když pak při jedné zuřivé bitvě přišel i o toho posledního, který mu z posledních sil odkázal svůj meč, tehdy se ho poprvé silně dotkl žal. Od té doby mu uvízl v mysli tichý šepot posledních slov umírajícího, jenž se občas vrací a smutně mu ševelí v uších. Och, konec je se mnou, Jáchyme. Můj drahý příteli a bratře, tímto končí moje cesta na této zemi. Cítím slabost, jak krev i duše opouštějí mé tělo, proto neváhej a vezmi ode mne tento meč a měj ho stále při sobě, neboť tak budu pořád s tebou. A věz, že až ti bude nejhůře, jeho ostří ti jistě ke štěstí pomůže. Však víš, jak si ho cením. A jen Bůh ví, že ani sám král by se za takovou zbraň nemusel hanbit. Buď s Bohem, chraň se, co můžeš, a vzpomínej na mne v dobrém. Poslední slova už zněla jako jemné zašumění. A pak se ještě naposled ozval konečný sten, s nímž opustila duše tělo mrtvého kamaráda. Rmoutil se tehdy Jáchym nad tou ztrátou a z nenadání začal pocitovat samotu naplněnou smutkem. Ano, jako kámen přivázaný na krku utopence ho začínal tížit žal, ale jeho hrdost vždy zvítězila a on se ve falešné píše bránil všemu tomu, čím k němu promlouvalo jeho zraněné srdce. Tak to šlo dál, den za dnem měsíc za měsícem, čas ubíhal a on při tom krvavém řemesle už žádného štěstí nepoznal, neboť ani nevěděl, co takový pocit obnáší. Nechtěl si přiznat, že se straní štěstí stejně tak jako lásky. Ano, bojí se té všemocné lásky, neboť někde hluboko v něm je strach jenž v něm vyvolává stísněný pocit, že jak by se jí jen dotkl, hned by o mohl už na pořád přijít. Proto se vysmíval tomuto slovu, které hanil ve všech směrech. Nicméně smutek se uhnízdil hluboko v jeho mysli a tam hlodal jako hejno hladových myší. Co s tím udělal? Uzavřel se do sebe ještě víc a jen víno a prokletá hra v kostky ho tehdy naplňovala falešným pocitem uspokojení, v němž ale převládala marnivost a zaslepenost k tíčem. Peněz měl tehdy na zbyt, tak na nic nehleděl a ve velkém je časem projířil. Neviděl ty podvodníčky kolem sebe, kteří z něho pomalu a jistě táhli vše, co nashromáždil, neboť už byl zaslepený stínem ďábla. A ten na sebe nenechal dlouho čekat. Přišel a potichu mu našeptával své temné rady a úklady. Zprvu to i pomáhalo, ale pak jej začala potkávat jedna smůla za druhou. Dukáty a groše se z jeho měšce jakoby vypařili. Na bojišti byl raněn a než se stačil na smradlavé slámě polního vozu trochu zvetit, jedna zbloudila kule mu zabila jeho oblíbeného koně. Smutek tehdy zesílil, ale ještě měl v sobě dost síly, aby se uzdravil. No, peníze a hojnost už nepřicházely tak, jako dřív. Klesal pod spárem ďábla ve svém bojovém postavení níž a níž, až se stal počase zase běžným pěšákem a vše, co mu v životě zůstalo, i to, co ho trápilo, teď táhl sám na svých bedrech. Bojoval a byl se, co mohl. Nicméně ty zlaté časy hýření se ztratily v nenávratnu. Už ani noví přátelé nebyli takoví, jako ti předešlí neměl k nim po těch ztrátách důvěru v duchu jim nevěřil a neuvědomoval si, že vlastně nevěří sám sobě, že vše to, co prožíval, si zapříčinil sám, jen on sám, který zapomněl na to milosrdné slovo láska, jež měm vyvolávalo ponížení. Otupělý jako ostří starého meče se protloukal vojačinou dál a byl by se snad z něho stal i mrzák nebo mrtvola, kdyby se mu jednou za zdmi dobitého kláštera nezjevil ve snu jeho rodný dům. Viděl ho jasně tak, jako v dětství. A tehdy se stalo něco, co vůbec nedokázal pochopit. Jeho srdce vzplanulo velkou touhou po návratu domů. Ano, poklidu a odpočinku plamenů ohně, co vesele prská v ohništi, nad nímž se narožní opéká vonící maso. Zatoužil v tom svém snění potom všem tak silně, že ho tento sen provázel už napořád. Nemohl se ho zbavit, ať se snažil sebe víc, a tak síla tohoto věmu nakonec se zvítězila nad veškerou marností žoldnéřského života, v něm šmrský peníz, za to kruté zabíjení vždy pálí v dlani jako žhavý uhlík. A ten, kdo tento žolt a kořist vlastní, není nikdy spokojen. Neboť to, co je skrze lidské utrpení lehce nabito, nemůže nikdy přinést do života radost. Netušil tehdy Jáchym, co se to s ním děje. A ani si o tom s nikým nepromluvil. Jen se jednoho dne po letech pevně rozhodl. Prodal veškerou svou zbroj a za utržené peníze se vypravil na cestu. Ano, na dalekou cestu tam, kam ho táhlo jeho srdce. Opustil tedy ten žoldnéřský život, naplněný prolitou krví, a už po dlouhé měsíce putuje ke svému domovu. Neví, jestli některý z rodičů je ještě naživu. Netuší, zda se tam shledá se sourozenci a nemá ani ponětí, jak ho přivítají. Jen se tak sám ubírá s mošnou přes a mečem po boku, sám se svými vzpomínkami. Kráčí, co mu síly stačí, aby byl, ještě než nad krajem zavládne krutá zima, už konečně u svého cíle. Jde v tom přím počasí a jen touha být zase se svými blízkými mu k pochodu dodává sil. Oj, jak ho asi doma přivítají, když krom meče nemá žádného majetku. Co mu povědí a čím ho počastují po tolika letech, až se s ním znovu shledají. Poznají ho vůbec a nevyženou ho od dveří jak potulného žebráka. Vše se mu teď v hlavě jen honí a on najednou touží poklidu, ale osud mu není nakloněn, neboť snad sám rohatý zapříčinil, aby ho provázela jen smůla a zmar. Došel tedy po mnoha dnech do rodné vsi a co ho tam čekalo, bylo jen velké zklamání. Dům, který v mládí opustil, tam již nestál neboť prý předlety zachvátil dědinu krutý požár, v němž mnoho lidí uhořelo a ti, kdo přežili a svá stavení uhasili, mu řekli, že on, Jáchym, zůstal sám na tomto světě z celé rodiny jako jediný a že nikdo z dědiny do této chvíle ani nevěřil, že se ještě někdy v těchto místech objeví. Měli ho už dávno zamrtvého, a proto i dřevěný kříž na blízkém krchově před mnoha lety jeho otec do rovu zarazil. Teď tam ale leží pod hlínou sám i s matkou a dvěma bratry. A jen Jáchimova poslední modlitba za jejich duše je chabou náhradou za šťastné shledání. Neboť vysloužilce se ve vsi všichni bojí. Říkají si, že je otrhaný jako tulák má meč a v očích podivný cpit dravce, který jistě lační po majetku cizích. Co také čekat od nějakého žoldáka? Takový bývají vždy nebezpeční. Jistě se i k různým zlotřilcům přidávají a přitom nehledí na životy druhých jen na svůj měšec. A tak se před Jáchymem dveře všech stavení uzavřeli. Zůstal tam osamocen v tom podzimním šeru. Až jedné děvečce se ho zželelo. Ta za ním z čeledníku potajmu vyběhla a v plátínku mu přinesla svou skromnou večeři. Krajíc chleba a kus ovčího síra. I zahleděl se s podivem vysloužilý voják do její tváře a celé tělo mu zaplavil nevýdaný pocit. To hluboký cit naplněný láskou se přihlásil o slovo a jemu v ten okamžik bylo na krátkou chvíli blaze u srdce. Poděkoval tedy dívce, zadíval se naposled do jejich jiskrných očí, v nich se odrážel odlesk jeho touhy, a vydal se na zdar bůh, kam ho nohy ponesou. Tehdy se děvečka na rozloučenou ještě naposled usmála a její úsměv mu připomněl teplo ohně, u něhož už tolikrát nocoval. K úsměvu nakonec přidala na noc radu, kde může v klidu přespat. Tam na konci vsi je starý seník a ten tě jistě vojáku ochrání před nepohodou. Ale za úsvitu se musíš zase vypravit na cestu, ať tě tam někdo z dědiny nenajde. Mohly by z toho být mrzutosti a o ty přece nikdo nestojí. Zmizela tak rychle, jak se předtím objevila. A já jim tu teď v soumraku stojí a ani neví, jestli to nebylo nějaké mámení. Jen ten chléb a sír mu připomínají, co se to stalo. Seník našel snadno. Vlezl do něj, lehl do sena, a usnul ani nevěděl jak. Vzbudilo ho až kohoutí za kokrhání a on po chvíli v zadumání zas vykročil tím směrem, kde cíl jeho cesty se jeví zahalený mlhou, za níž kdo ví, co ho ještě čeká. Vrátil se tedy k té cestě, která ho sem do rodného kraje přivedla a po ní se pustil dál. Jde po ní a myšlenky v něm vyvolávají neklid. Přemýšlí, co s ním bude, když přišel už o vše, o co mohl ve svém bídném životě přijít. Důmá nad tím, že snad by bylo i lepší přidat se k nějakým lapkům, ale ti teď budou jistě zalezlí ve svých lesních skrýších a takový život vede jen k zatracení, vpletení dokola v meč a šibenice je odměnou za to prokleté řemeslo. A on dobře ví, že takto svou životní pouť skončit nechce. Nemá k tomu ani chuť, neboť už mnoho viděl ve svém životě hrůzné smrti a umírání. To jen ta jemná tvář oné děvečky jež ho podarovala, ho teď provází, vznáší se před ním a její sladký úsměv mu dává zapomenout na vše, co ho teď rmoutí. Je ale vyhnanec, sirotek, sám bez domova, bez rodiny i přátel. Jen vzpomínky a meč mu dělají na cestách společnost. Ale ta děvečka, ta dívka, co se nad ním slitovala, to přece není jen tak. Je to snad pokušení, aby ještě více trpěl tím, jak na ní myslí, nebo si to s ním sám ďábel pohrává, aby mu ještě více stížil jeho osud. Dost tedy těch mrzutých vzpomínek, konec těm planým úvahám. Je přece vysloužilý žoldnéř a tak si snad zaslouží i nějaký ten oddech. Ale jak odehnat ty protivné myšlenky, které se stále vracejí a do jeho srdce vnáší snůšku pochybností? Na myšlenky mizí, neboť Jachim se kol kolem rozhlíží a vidí, že nastává znovu soumrak. Dny se krátí stále víc a on si uvědomuje, že je čas složit někde své znavené tělo. Hledí proto po okolí ale žádná dědina ani samota není v dohledu. Jen ten neúprosný chlad mu teď dělá společnost. Kam se před ním ukrýt? Kde přespat, aby si v klidu odpočinul? Tu vidí nedaleko před sebou mezi pastvinami příhodné místo. Cesta tam vytváří hluboký úvoz a nad tím úvozem se sklání k zemi opadaná koruna staré lípy. Zrychlí proto krok? A co nevidět je tam. Tady nemešká, nohou schrabuje všechny její nažloutlé listy na hromadu a tak má aspoň nějaké lože, v němž se mu bude snad lépe spát. Skání se i po dřevu, aby rozdělal oheň, jenž mu bude v chladné noci příjemným společníkem. A jak tak pod stromem sbírá dřevo? Najednou pohledne na kamenný kříž, který se tam tajemně krčí. Prohlíží si ho, zkoumá jeho tvar a všímá si, že je na něm vytesána sekera a z každé strany té sekery se skví písmeno. Tuší, že se tu stal asi před lety mord nebo jiná smutná událost, ale co je mu do toho? Nocleh v teple u ohně je přednější než to, co se tady kdysi událo. I nazbíral dřeva dostatek, vytahuje tedy křesadlo a po chvíli záplava žlutých jisker srší do troudu. Z něj jako kouzlem vzejde plamínek, jenž dá vzniknout ohni, který rudě ozařuje Jáchymovu tvář. Sedí tedy vysloužilec u toho zdroje tepla a světla, a ohřívá se v jeho žáru. Od pasu si odepne meč a ten zarazí do země přesně tak, jako kříž, který se teď vyjímá nad hrobem jeho rodičů. Pozoruje Jáchym v tom myhotání plamenů meč, dívá se zamyšleně na jeho ladný tvar. Dobře ví, že by za něj dostal nemalý peníz, ale on nedbá toho pokušení, neboť je to dar. Ano, dar od nejlepšího přítele. A k tomu daru byla i vyvčena slova, jež sebou nesou požénání. Ta slova vyšla z úst umírajícího spolu s jeho duší, a tak je v nich vetknut jistě i zázrak. Věří tomu, že se vyplní soudba těchto slov, ale jen Bůh ví, kdy se tak stane. Chce se mu spát? ale zároveň i hledět do plamenů ohně, v nich se mu snad zjeví jeho budoucnost. Proto znovu bere do ruky meč, vstává, usedá opodál k tomu kamennému kříži a opírá se o něj zády. Tak tam po chvíli usíná, zahalený do svého děravého pláště a v rukou pevně svírá žílec meče. V tom se zetmi. Ozve jízlivý hlas síčka a ticho noci zaplní plíživé kroky. Oň vzplane a v mžiku probudí toho, jenž mu dal život. I hledí Jáchym udíveně na postavu tajemného muže, která teď před ním stojí. Dívá se na jeho průzračnou tvář i na podivně lesklé oči, v nichž je snad uvězněn noční světluny. Vyskočí? a na obranu napřáhne svůj meč. Příchozí se meče zalekne, couvne před jeho lesklou čepelí, ale pak jen lehce pohne paží a dá svou dlaní najevo, ať se Jáchym v klidu posadí. Ten stojí dál a chystá se k útoku. Ale přízračný muž vstáhne ruce k noční obloze, a v ten okamžik se zvedá zuřivý vítr, který poráží vysloužilce k zemi. Oheň teď žhne v silném větru a přízračný muž k němu zlehka přistoupí. Vstáhne nad oheň ruku a vychr se utiší, plameny znovu vyšlénou a svou září osvětlují celou postavu tajemného hosta. Jách jim vstane a pozorně na příchozího hledí, neboť úlek a strach ho už opustili. Nemá přeci co ztratit. A kdyby to byl i sám pán pekla, čím by mu asi tak mohl stížit jeho samotu a trápení? Proto se příchozího bez okolku zeptá, kdo jsi a co tu teď pohledáváš v hluboké noci. Jdeš snad tak jako já po této cestě slepě tam, kam tě dovede? Nebo toužíš jen po teplu a světlu mého ohně? Muž jen s lehkým úsměvem přikývne a dál strnulé hledí na vojáka. Ten jeho pohled nese v sobě podivný klid, utápí se v něm veškeré starosti a já je jejím zcela pohlcen. Tak tam tedy stojí naproti sobě hodnou chvíli a nikdo z nich se ani nepohne. Plameny ohně ale začínají slábnout, stejně jako jeho světlo. A tak se Jáchym z pohledu těch čarovných očí na okamžik vyprostí. I zabodne meč znovu do země a sáhne vedle sebe pod dřevu, které přiloží na oheň. Má podivný pocit, jenž mu není neznámý. Ten pocit je podobný mrazivému chladu, který vždy prožíval v boji, když se loučil s umírajícími kamarády vnímá poblíž sebe tu neskutečnou bránu, za niž nevstoupí nikdy živé tělo žádného smrtelníka a proto mu zertů vyklouzne otázka. Jsi ten, pro nějž tady vstyčili ten kamenný kříž? Pakliže ano, tedy věz, že už nemám co ztratit a tebe jako ducha se nebojím. Jen mi řekni, co ode mne žádáš. Přízračný host ale stojí nepohnutě dál. A tak, aby si Jáchym aspoň něčím zpříjemnil čas tohoto setkání, usedne k ohni, tam sáhne po své mošně a z ní vytáhne v plátínku zbytek jídla, kterým ho podarovala ona děvečka. Zakousne se schutí do krajíce chleba a k tomu si pochutnává na kousku síra. V očích přízraku to najednou zajiskří vstáhne chtivě k vysloužilcovi ruku, ale hned jako s obavou ji zase stáhne. Jáchym na něho s podívem hledí a pak si vzpomene na tu děvečku, na její krásnou tvář, která v něm vyvolala slastný pocit. Podarovalo ho jako jediná tímto jídlem, ale to jídlo nebylo nic proti tomu, co v něm vyvolal její pohled a úsměv. Tehdy mu vstoupilo po mnoha letech do srdce zase teplo. A to teplo už nepominulo. Proto už na nic nečeká a podává přízraku ten zbytek chleba i síra a říká: Na, jen si vezmi brachu, jestli ti to pomůže. Pokud máš hlad, tak si jistě nikdy nic lepšího nejedl, neboť hlad je nejlepší kuchař a darovaný chléb nikdy neodmítni. Chleba se totiž nikdy nepřejíš. Ten můžeš zakusovat k čemukoli. A už nabízí tajemnému hostovi zbytek své večeře. Oj, sáhne tedy přízračný muž po tomto daru a hned na to se prostorem rozlehne jeho děkovný hlas.